7. dubna mě jako řediteli školy přistály v mailu dokumenty z ministerstva, bylo jich 12 a bylo to přes 70 stránek textu. A to jsem všechno musel sestudovat a připravit školu na provoz od 12. dubna. A to se mi, myslím, celkem podařilo, ale taky jsem si v dokumentu zjistil, že nebudu moct pustit do školy děti, jejichž rodiče nesouhlasí s testováním. A s tím zase nesouhlasím já, protože zastávám jasné stanovisko, že právo do školy mají chodit všechny děti a že potřeba rodičům zachovávat jejich práva. A z tohoto pohledu jsem k tomu přistoupil a pak už se dělo to, co se tak nějak obecně ví. To znamená, že do školy chodili všechny děti, i testované, i netestované, a rodiče netestovaných dětí museli napsat svůj vyslovený nesouhlas s testováním. Bylo velmi zajímavé sledovat statistiku, protože my musíme dokládat, kolik dětí opravdu přišlo do školy, kolik jich bylo testovaných, jak vyšly testy. My jsme tam uváděli i ty netestované a z té statistiky vyplynulo, že z toho počtu přibližně 150 dětí, bylo jich asi 144, 48 dětí se ve škole netestuje. Jejich rodiče vystavili právě ty nesouhlasy s testováním. Zároveň je potřeba taky říct, že za celý minulý týden a i za dnešní pondělní den z té statistiky jasně vyplývá, že tam nemáme ani jeden jediný pozitivní odběr. Je to asi 2 dny, co mě rodiče požádali, jestli bych dnes mohl přijít sem na ostrov, kde se rozhodli uspořádat shromáždění na moji podporu, jestli bych tady mohl aspoň krátce promluvit k lidem, k rodičům, které pozvali a očekávají, že přijdou, a to se stalo. Jsem moc rád, že jsem tady mohl těm lidem promluvit, a velice mě překvapilo to, že to nebyly jenom rodiče naší školy, ale že tady byli rodiče, rodiče z celé republiky. Dobrý.
Základní právo, základní zákon nad zákon!